se koukali tohle, to by nebylo těma pana. Tam to má 8 giga. To mám tablet 8 giga. Co už tam toho mám jako? A koupil jsem to úplně nový v krámě, kde prodávají nový telefony, ale bazarový. No, jasně, no. Ale úplně nový, nepoužitej, bazarový a 1000 korun. A to je super cena. Měli jenom jeden, jako na náměstí v Lípě jsem byl. Ona mi říkala prodavačce, že Zdeno, půjdem si zatancovat. Ale Růžičkovou bys tam chtěl, nic nebude. Půjdeš si zatancovat se mnou. Teď? Co? Nezabiješ, to taky nezabiješ. Ne. Já budu smát, ale vadí, já tě budu nosit. Jsi mi smála? Co mě budeš nosit? Ne, skoupil Jo. Vendal mi tam celé. Já jsem ho držel. Vy náhodou to nezapomněl. Co? Že tě nevedla. Vedli jsme se spolu. No, tak. Ani jsme se na nohy nešlapali. To si ber šlaparek 10 hodin. Až na jinou, jo, na Vánoce nejdeš. Nejdeš, jo? Já natáčím tamhle ty, jak tam hrajou, víš? Vy jste mě taky loni natáčeli, já jsem o tom nevěděl. No.